Jak oslavit dceřiny zásnuby a přijmout nastávajícího zetě do rodiny? I o tom je veselohra s názvem Zabijačka. S ní se v pátek večer představili členové divadelního spolku Hrozen z Hroznové Lhoty před diváky v Prušánkách. Náš kulturní kalendář celoroční je celkem bohatý. S tím teda, že divadlo je letos poprvní, má to dobré reference, tato hra, tak doufejme, že budou všichni naplněni. Členové spolku Hrozen spolu vyrůstali už od dětství. Takzvané hroznolhotské etídy hrají od roku 2007. My jsme spolu vyrostli, my jsme byli mladí lidé z farnosti Hroznova Lhota, kde jsme pořádali opožděné silvestry, takové zábavné pořady. A tam jsme vždycky měli takovou stěžejní scénku. Trvala 3/4 hodiny až hodinu, takže jsme zjistili, že už je to takové malé divadlo. Tak jsme se pak rozhodli po skončení těchto pořadů pokračovat v tom žánru. No a protože jsme chtěli, aby to bylo opravdu naše zase, aby jsme se v tom cítili dobře, tak jsme si řekli, že to zkusíme si psát sami. Když hrajeme, tak nevnímáme to jako divadlo, spíš vnímáme, že si spolu to chceme užívat a ta radost těch diváků je to obohacení pro nás a vzájemně je to pak ten pravý důvod, proč to děláme. Divadelníci si všechny hry píší takzvaně na tělo a veselohra Zabijačka je jen důkazem toho, že se jim opravdu daří vystihnout obyčejný život na malé moravské vesnici i s jeho typickými postavami. Diváci se totiž od samého začátku až do konce pobaveně smáli.